Tak můžu jít zase do akce. Z nového baráku. To jsem se přestěhoval do nových čtvrtí, ale já musím zpátky, protože budoucí nevěsta je mise pro gangstry. Ale já tady dostal nějaký nový tyhle ty žlutý. Jen malá projížďka. Z poražených vítězy. Ani se mi do toho moc nechce, ale dobře. No, ještě si tady prohlídnu, jakou tady mám vlastně tu kuchyň. To je taková důležitá součást téhle hry. Sporák je nějak podezřele teda jako široký. No dobře, musím najít vůbec východ, kudy se jde pryč, to bude asi tudy. Sto metrů, tam dojdu pěšo. Než tady schánět nějaký vehikl. Jsem dlouho nenašel žádnou sošku, abych se naučil nějaký nový kop. Ježíš, to je zase tenhle páprda. To je dobrýho řidiče. Ježišmarja, on jde zase něco vykrást. Radši se sem připravím. On to tam vykosil. Pryč. Vypadá kohodové. Zalézt, ty blbče. Myslím, že ten slup to nepřežije. No ještě kousek. Ne, mě dohání, já to vemu tady zkratkou. Kudy jedeš, ty typče, prostředkem se nejezdí. Jdu jenom já. Spoldové dělají, co mě drží. Au. Ne, ne, na střechu ne. Tak do protisměru, to je tak zmaté, že nebudou vědět, čí jsou. Tak pryč, pryč, pryč. Tak, mě tam čekají další, ne? Tady je přepolišováno. Tady trochu peněz z těch automatů. Hele, jsem mimo. Dobrý. Hotovo. Další úroveň? Ne jo. Toto. Tak. Kam pak jsem to dojel? Sem. Takže tady ještě druhá laskavost. Z poražených vítězí. Nebude to doufám nějaký závod. Akorát jsem docela rychlý auto, to tam bylo asi na schvál připravený, abych na něj naskočil. Podezřívám tu misi, že mi to takhle připravili. Teďka doprava. Ale škoda, že u toho nemůžu mít zapnutou tu hudbu, protože to je naprosto geniální. Nabídnout pomoc, tak co chceš? I think they must have been feeding them sawdust or something. Remind me not to bet on them. Yes, exactly. I'm just about bankrupt. My only hope is to get the insurance money on the ship. Podvod na pojišťovnu. Tak to jo, to s tebou souhlasím. Hodím na moře, jasný. Slepičí pojistný podvod. Co se děje, tady někdo? Někdo tady střílí nebo co? Tak, šoupnu to do moře, hele, to je kára. Já tady zrovna jdu se slepicema. Jinak bych si to ukradl. S tím bych asi neměl moc bourat, nebo by to taky mohlo schořet. Je, fontána. To jo, ty slepice ale jedou. To nějaký nadupaný slepice. Počkat, tady to musím... Ne, nebourej, prosím tě. Tady se tam už musím, tam už navigace ne to. Blbec, skočil mi pod kolán, tak co já mám dělat?
Ale kudy já se tam dostanu bez té navigace, sakra? Tudy ne. Mě někam dovedla, tam byl určitě nějaký vjezd, já jsem ho minul. Tak znova. Tak, tady musí být tamhle, že by byl nějaký vjezd. Nějaká brána je tam. No, to bude ono. Sakra. Ečkem se vyskakuje. Ne! A dobrý, žiju. No, dobrý, vylézt na sucho, ne? On tudy nemůže vylézt. Ale dostal jsem novou úroveň. Sluha s vozidlem. Můžu vzít telefon teď. Teď jo. Tak, to byly laskavosti, co jsem tady provedl, víc jich tady není. Tak, tady jsou zase nějaký ty policejní kšefty, co je tohle? To jsem já. Turnaj zvěrokruhu. Ale to mě moc nezajímá, já totiž to potřebuju střihnout sem. Zlatý kapr. Tady musím zpátky. Mám polovinu životnosti. Ještě jsem nevypozoroval, kdy se léčím. Když takhle zastavím a nic nebudu dělat, tak se léčit asi nebudu. No, uvidíme. Tak, kdyby tady byla garáž někde poblíž, to by bylo fajn. Teďka můžu dělat obě mise. Pro gangstry i pro Poldy. No já půjdu pro gangstery, tam řeší něco s tou svatbou, tady jsou všude stejný auta. Paní. Tak, to asi moc nepojede tohle. No, tak normálně docela, jo. No to nějaký stánek, to se možná ještě nejet, ale teď nemám čas řešit nějaký jídlo. Protože jdu řešit svatbu. Úplně na druhém konci. Skoro. Hlavně musím mít oko pořád na navigaci. Ano, přesně takhle špatně. Nebo dobře? Jo, ono to takhle zatáčí, takže to je dobře. Kam teď? Jsem se dozadu to ukazoval, ježiši. Já pojedu klidně v protisměru, mě je to jedno. Zajímavý. Tak to zkusím tudy. Asi dobrý, nevím proč tady stojí, když... A, fontána, tady už jsem jednou byl. Autobus, tak ten se tam bude kulhat asi hodně dlouho. No, i kdybych měl rychlejší auto, tak bych se tady akorát víc vysekával. Takhle pro klíčku, hele, tohle jsem zrovna ten nákladňák mohl ukrást, ten je potřeba hodit do garáže. A teďka se nechci nechat rušit těma dle věcma. Tak jak je to daleko? Kilometr ještě. To jsem už nemohl jet potom. Po té dálnici asi ne. To vemu přes město. On to ubíhá docela rychle, když člověk jede správně. Tady se něco děje? Něco se tady děje, to musím vyřešit. Co se tady děje? Někdo tady něco otravuje? Ožralové. Popadněte opilce, odtáhněte ho od obchodu. Dobrý. Lidi? Pust se! Já už tě nechci. Moje tě, nevím, co mi to dalo. Nějakou reputaci předpokládám. Možná i nějaké peníze. Ale zmizela mi navigace. Tak, ale už jsem jenom kousek od cíle, takže to bude v klidu.
mám? Modrou tu, mám mít zelenou. Tak. Tamhle je zrovna mise pro policajty. Ta jednodušší, ten policejní kšeft za 20 litrů. Tak. No, prakticky jsem tam. No tak tohle neprojedu. To už bylo moc. No. Jsem tu. To se tady děje. Winston a Peggy se berou. No problem at all, Mrs. Chu. Udělá nějakýho taxíka zase. Hello, Wei. Thanks for driving me around. Yeah, no problem. So where are we going? The flower shop. I still have to pick the color I want. You won't believe how much work it is to get ready for a wedding. We've been planning for 8 months now, and there's still so much to be done. I'm sure it'll be fine. Oh, it better be perfect. My wedding has to be perfect. Odvezte Peggy do svatebního obchodu. Ne, ona bude se kecat. Musím si to trošku číst. Your life is why it'd be good. You have to have someone you can be soft with, too, Wei. It's very important. If you're hard all the time, one day you'll forget how to be soft. Then what will you be? If you say so. I do say so. You are family now, Wei. I have to look out for you, just like Winston. After the wedding, I'm gonna find something for you. So how do you get on with Winston's mother? She's a handful, but you know her bark is worse than her. Jsem si našel sám tam tu. How about her meat cleaver? Ha, that's worse than her bark for sure. No, she used to scare me, but then one day, Jsem jí zkazal náladu. Wasn't paying enough attention to me, too distracted. And Mrs. Chu gave him a big lecture in front of the whole gang. I thought she might use that cleaver on him. Ever since then, Winston's been an absolute doll. And even though she still yells a lot, I know her heart is in the right place. Well, you're lucky. And my mother never liked my girlfriends. I guess it's hard for the moms. Well, I mean, you know, I used to have a thing for blondes too, and that drove her crazy. Bad enough if I went out with a Chinese-American girl, but a whitey? Well, it's good to know she was loyal to her people. No, she's loyal to her prejudices more like. That too? Tak už dodrbala. Už se můžu věnovat plně řízení. Snad je fontána. Myslím, že ty auta by potřebovaly všechny zrevidovat brzdy. Jako. Co dělá? Ono jí nevadí, že jdu v protisměru, to se nebojí, jenom když bourám. No, už vidím cíl. Tak, tady to stříhnu, tak. Hele, modlírna. I'm here to finalize the details of the flower arrangement. Yes, yes. I'm just the driver. I'm just gonna change back and then we'll be done. Actually, there is one other thing. Black orchids. This probably Černé orchidy. But it was my mother's favorite flower, and now that she's gone, I was thinking that I'd love to have a black orchid centerpiece. I'm afraid that's impossible. There are none to be found in Hong Kong. Really? Well, I thought they had some at the temple.
They're not for sale. The other day, the CEO of Old Boy Trading wanted one for his daughter. He told him they offered Temple $100,000. They still say no. $100,000 za kytky. Jsou normální. A black orchid at a wedding guarantees that the couple stays together for the rest of their lives. Oh well, Wei, come on. Kytka za nic nemůže, vrbová. Vzal bych černý spray, nasprejoval bych to, vymalováno. Jo, dobře, můžu vystoupit. So you got a cake picked out. Winston's in charge of that. He knows. Hey, come back. No jo, musím si tady něco zařídit nejdřív. Moment. Doufám, že mi to nefailne. Tak, už můžu. Tady vlevo vidím sošku. Tamhle je soška, teď jsem o tom mluvil. Tady je kufr. Tady je věcí. Odebři ho. 5 litrů. A kung fu soška. Podívejme. Tak. Se musím nastoupit z druhé strany. Trošku jsem to ťuknul. Tak, zase budu muset číst. Nebo už se vykecala. Winston. Někdo krade náš svatý dort. Si dovolili moc teda. It was Mimi, my sister. Growing up in Old Prosperity, she started down a particular road and couldn't get off of it. My mother. Tak teď to číst nemůžu, teď musím spěchat za dortem. Change who she hung out with, you know? Did it? Yeah, for a while. But some habits die hard, you know? Some don't die at all. I'm sorry, Wei. Winston mentioned that she passed away. I didn't mean to bring it up. No, it's okay, Peggy. Kde může krást můj dort? Co to je? Co to je za lidi? Že oni nepočítají s tím, že já mám silný bourání teďka. To vysvětlím. Aha. Jeď, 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 on to nejde, no konečně. Zastavte dodávku. To se musím zastavit, můžu střílet, nemůžu. Peggy, if we don't catch that van, you won't have your special cake at your wedding. What? Faster, faster, go faster. Teď nemůžu jít svojí cestou, sakra. Tak pojď. Ale jedou hodně rychle. To je doženu asi jenom v zatáčkách. Ještě pořádně nevidím, už se tam něco rýsuje. No, tak takhle ne, takhle by to nešlo. Jeď, proboha! Ale, a, není to na čas, snad teda, nikde, snad nedojedou někam do cíle. Čas jsem ho snad doženu. Do toho stromu jsem rozhodně bourat nechtěl. No vidíš, už jsi tady. Nějak zpomalili. Aha, počkej. To musím přeskočit zase. Nejde. Prčic. Sakra práce. Hop. Dobrý. Chytni se. Sakra. Tak. Tak, zavezu to někam. 800 metrů, docela daleko. Tu ženskou jsem někde nechal. To jí nevadí. No, bude mít dort, tak si počká chvíli, než to tady dořeším. To nebylo
bylo dobrý. Okrádám se o zkušenosti z půdy. Ježiš, tady tou uličkou. Dobrý. Teď to tady vykličková trošku. Tady je vracečka. Tak to bylo dobře zajetý. Hele, kufr. A bomba. All done. Oh, thank you, Wei. Thank you. You know. And Wei, what are you doing? A víc bomb. Já nechci litovat pistoli, nebo by náhodou se tady asi něco stalo, co nechci. Tak. Můžeme pokračovat. We're going to the temple, aren't we? I knew you'd understand. Do you have any family here at all? No, not anymore. Well, you're wrong, Wei. You have my car, my car. Už máš stejně rozsekaný. Se nemusíš strachovat od svoje auto, no, a jdu blbě. Ale nevadí. Foty keci o rodině. Už mě s tím začínají otravovat. Rodina, rodina, pak si píchnou kudlu do zad. Reflect poorly on you. You're still playing around, huh? Well, let me know if you ever change your mind. I know some nice girls. Oh my god. To bylo jenom ťuknutí. Bylo trošku větší ťuknutí. Tak když to auto nejede, tak co mám dělat? Hele, modlení. Nesmím vynechat. Ještě tři další pro navýšení zdraví. No, tenhle ten si nese normální zmrzlinu. Já jsem předtím koupil zmrzlinu a dostal jsem na nuk. Protože nemůžu dostat normální zmrzlinu. Co je tohle za spravedlnost? Vezměte si z domku převlek. Z jakýho domku? Z tohohle. Přemluvte mnichy, ať vás nechají utrhnout orchidej. Tak oni jim to nedají za 100 000 a mě to dají, že přemluvím. Jo. Půjdu zadem. A tamhle vidím na mapě modlírnu, tak si tam hned odskočím. Zamodlím se. Tak ještě potom dvě. Protože jich tady není víc. A mohlo by jich tady být víc. Ještě na druhé straně třeba někde by mohla být. Tak, ty jsi hodnej a tady někdy... Tenhle ten je červený. Ten mě asi pozná. Hele, tamhle je modlírna. Furt je červený, ale nechal mě být. Já se tam chci podívat. Tam dojdu asi tudy jenom. Tak. Já už jsem tady byl? Ne, já už jsem tady byl. Jezírko. No nic. Chceš se mnou ještě mluvit? Nechceš. Jo, tady byla taky socha. Tu jsem si ale vzal. A sem nemám jít. Mám jít jinam. Já mám jít někam takhle tady okolo.
tam, jo, to spíš tamhle tudy bych řekl. Hele, kufr. Co děje? Ježišmarja. Jak se tady s tím zachází? Otáčejte doprava. Aha. Tak. Oprčíc. Teď jsem to zkazil asi. Dobrý. Imitace dresu. Jay Jiggler. Co to je, nevím. Ale, no jo, 5000 jsem dostal, dobrý. Hey, who are you? Well, who is anyone? When we are all each other, part of a single great organism that never dies. Ah, brother. So true, so true. No, kecal jsem ho, můžu jít dál. Tohle někam povede. A vede to přesně tam, kam já chci. Někam do zahrady. No jo. A tady to není černá orchidej. Nějaká fialová. You stop right now. No tak jsem si utrh kytku, no. Jau. Tačilo ti to? Asi ne. Tak, ten je vyřízený. Předpokládám, že ty ostatní po mně už půjdou. Který bych šel tady zadem. Aha, tak dopadnu sem. O, co jsem to udělal? Vylezu tudy. Ne, čtyři na jedno. Jo. Au. Hele, vy asi umíte bojovat, já radši půjdu. Nevím, jestli mě tudy pustěj, já půjdu radši tudy, kudy jsem přišel. Jdete za mnou. Oni za mnou ani nejdou. Nebudu riskovat. Omylem jsem zase do jiného auta. Tak, je to v pohodě. Hey, do you have any Winston's clothes in the back? I don't think these robes gonna make the right impression. What do you think about this? Mě nechtějí pustit řízení. Aha, on se nikam nejede. Už teď. Mě převlíkli. Poldové rukou mě. A sakra. Takže se třesu poldyňák. Winston is not gonna like this. Ještě úplně nevím jak teda. Vedle mě jeď, pojeď, ježiši. Tak. Nevím, jestli to úplně pomohlo. Nepomohlo. Jsem chtěl zničit. Potřeboval, abych jel za ním, anebo vedle něj, abych do něj mohl bourat. Takhle. Tak. Klid, klid. Dobrý. Sister, the least I can do is help out with your wedding. Your mother would be proud of you. I hope so. And sometimes I wonder. No, I can see it. Life isn't perfect, it never is. You have a good heart. Peggy, I... Nope, I know, women's intuition. It's the same with Winston. He talks tough, but underneath he's a very caring man. That's why I love him. Thanks. That's the secret. You do what řekni you have to tajemství. Do. Už zase. Pamatuj na svou rodinu. To je sice pravda, ale oni to myslí jako rodinu, jako ten jejich tým, ten jejich gang. Ne, pravou rodinu. Asi teda. Ježíš, ona ještě kecá. Všechno?
Nic důležitého jsem mohl jet rovnou. Thanks for being so helpful, Wei. I really appreciate it. Of course. Sometimes this wedding thing stresses me out. There's so much to get right and you only get one try. Don't worry, Peggy. It's gonna be perfect. Oh, it's so nice to find someone you can really rely on. I can see why Winston likes you. No, teď byste mi mohli dát nějakou reputaci. Mohlo to být lepší teda. Dostal jsem oblečení mnicha. Winstonovo prádlo. Tak. Já to můžu střihnout rovnou tady do toho klubu, kde se naučím další chmat. Vraťte nefritovou sošku, no, kdy mi to ukazuje. Jinak zelená mi se tady není, takže já se sem rovnou podívám. Už to řízení začínám dostávat do ruky. Právě poprvé, když to člověk začne hrát, tak si řekne, ježišmarja, to se hrozně ovládá, to se nedá. Že to je prostě všechno o zvyku. Taky o tom, že zabočíte do správné ulice. Což jsem na poprvé udělal, ale pak jsem si to rozmyslel a zjistil jsem, že to bylo správně. Tak, co pak jsem to našel? Tigra. It didn't work the first time. Why would it again? The past goes with you wherever you go. So you will confront the past rather than run from it. Damn straight. I wonder, is the past something we can defeat? Or is it something we simply come to terms with? Má dobrý keci, tenhle páparda. Tak, co pak já se tady naučím? Tady nahoře jsem se učil dvojitý kop s výskokem. Pokračující kombo po běžném kopu. By asi bylo dobrý než začínat tady tu druhou řadu. No, tak já budu pokračovat tady. Tak, teď mě to naučej. Shift podržet a dvakrát levým tlačítkem. Aha. Dobrý. To na mě neskoušej. Ze začátku ti to vyšlo, ale teď už ne. Tak. Dobrý. Všechno umím. Zakrvácený úplně. Takže kam pak teď? Tady se něco děje novýho. Šaolinský zúčtování. Ajajajajaj. Tam bych asi neměl líst. Mám takový pocit, že mi tam dají přes držku. A já se tam podívám teda, aby neřekli, že se jich bojím. Když musím zúčtovat já s nima, nebo oni se mnou. Je to hned za rohem, tak je to v pohodě. Ještě mám tohle rychlý auto z mise. No. Poznaj mě. Co ty? Páprdo, poznáš mě? Nepozná. Nevím teda. Ajajaj. Porazte mnichy. Co to je? Jo.
Oni se nenechají být. Oni jsou dobrý. Oni jsou asi nejlepší. Taky se ničemu divit, jau. Moment, musím na to jinak. Tak. No, pojď, pojď. Nesmím na to hrl, musím změnit taktiku. Kdo ho posilil? To jsme si nedomluvili, jeho šanci. Au. Ne, nesmím na ně rychle. Musím hezky počkat, až si začnu. Jo. Jau, to bylo asi bolestivý trošku. No, tohle asi taky nebylo zrovna příjemné. Nervy. Celkem zabitých. Ne, zabijím, jo. 6. Ještě 4. Tak pojďte. Tady někde mají být? Podle mapy. Tupci, pojďte. Co mě trefíte nebo co? Jsem za váma. Co se tady koupete? Jo. Dobře. Ze zadu do hlavy. To ti nevíde, hošánku. Tak, ještě jednou. Nezkoušej na mě nic rovnou. Praž hlavou o zeď a máš to bez práce. Oh. Těma kruhama ještě. Tak, teď tady bude nějaký poslední mistr, ne? Doufám, že ne. Doufám, že to bude nějaký normální. Ale nevypadá to úplně. Co to je? Proč jich tady tolik? Co to? Jste zbláznili nebo co? Mňa. Mňa. To mám všech tuhle tu armádu rozsekat na hadry. Zatím to celkem jde, jdou po jednom, takže je to dobrý. A padají jak mouchy. No, zarazím mu hlavu do země. Jau, tu jsem se trošku unáhlil. Když si na ně budu dovolovat, tak mi dá přes držku. 40 jich mám zabít. Tak, ale tyhle jsou takový měkčí, ty stačí jednou porazit. Sakra. Teď jsem si dovolil moc, ale vyšlo mi to. Stačí ho jednou položit a je hned po něm. Tancuješ a je ti to prd platný. No, jedna rána je tu, hej. Jak odpad. Tomuhle dám jenom pěstičku, tak je tu, hej. To jsem si dovolil moc a vyšlo mi to. Au. Tak. Dobrý. Tebe složím, ne. Tenhle plešoun se kreje. Dobrý, vyřešen.
No a už jich tam pár jenom, ty odpadneš. Tady na tebe se rozeběhnu. Tak. Tak na tebe si počkám. A je to. Ková hromada mrtvol. Cože? Oblečení šaolinského bojovníka. Dekorace v bytě. No ale takový kousek expu. Jsem čekal, že to bude aspoň ta půlka. Za takový výkon. No, moc mě nepotěšili, ale lepší než nic. Tak já si nasednu. Do tohohle ne. Co to je? My to jsem narafičili, abych si do toho sednul. Jde popelnice a nechal tady to nabušený auto. Co mi na tom zase leze? Padni. Tak. Takže, kam teď? Teď mi to tady žádnou misi nepíše. Já můžu dělat akorát tuhle. Já nechci dělat policejní misi. Hele. Likvidace lůzy, no a jak se tam dostanu? Hledat nějakou lodí asi. Tady taky. Hráčské rupě. No to asi tam teďka nebudu bloudit. Já to teda střihnu tady na další misi. Podívám se, jestli jsem to nepřehlídne. Jiná tam není. Proč mi to zase zrušilo? No. Už je to dobrý. Tak a vesele si zase. Ale já musím mít nudy. Šmaria. Tak žádný veselé. To je nějakýma uličkama. Teď já budu muset zase si střihnout misi pro Poldy. Ještě než proběhne svatba. Doufám, že mě na tu svatbu pozvou taky. Tak si užiju. Jo, oni mě vlastně pozvou. Já už si trochu vzpomínám. Nebo nevím, jestli mě pozvou, ale rozhodně tam budu. Ale moje cesta ne, já jsem si chtěl skočit. Ale to má náhon na zadní kola. Tak s touhle rychlostí si neskočím teda. A jo, co? Něco to udělalo. Tak tady můžu zahnout, zase jsem si to chtěl zkrátit, to se mi moc nepovedlo. Tak a tamhle je cíl. Tak, policie bude zase něco řešit. Závod. Ale to je nějaký policejní závod. Nějaká policejní strategie. Asi doufám teda. Poškození majetku, tak já tady mám závodit tak blázen a ještě nemám nic poškodit. Sakra. No vedle, jsem chtěl z boku ho nabořit. Z minulých zkušeností, když jsem jezdil závody, tak bylo lepší do nich nebourat, ale prostě to vyhrát. Prostě je to závodem. Normálně, neničit je. Já jsem první, takže teďka už stejně. Jsem v půlce. Nemám nikoho bořit. Jestli mě nepředjedou. To bude zatáčka doleva. Asi trošku přibrzdím. Asi to byl nejlepší nápad, ale já se můžu podívat za sebe Včkem, ale nechci. Nebo, no, vypadá to zatím dobře. Tady brzdit nemusím. A cíl? No a tady dostanu za takovou lehkou věc. O mnoho víc zkušeností, než tam za zabití 50 mnichů. No, už tady mám misi pro gangstry. Co
pak to je svatba. Nemám to nechat na příště? Nebo ještě to střihnu na tu svatbu? To nechám asi na příště. Takže příště.